myslím, že nebude diskuze dlouhá pravděpodobně, takže rovnou přečtu návrh usnesení. Usnesení číslo 17/2015 z tohoto jednání zastupitelstva, kde se konstatuje, že zastupitelstvo města souhlasí s přijetím následující dotace. Dotace na provoz SDH Bystřice nad Vltavou od krajského úřadu ve výši 3317 korun českých. Kdo je pro přijetí tohoto usnesení? 13. Děkuji. Kdo je proti? Zdržel se. Kdo? Já se nemůžu tam na to, jak jsem návrhla, jak jsme se nediskutovala, tak mě moc jenom. Posílali, posílali. Posílali se špatným směrem, byli tři. Jo, už je tam jedno.